Ahoj, jmenuji se Janička a právě včera mi došlo, co bych chtěla v životě dělat. Vím to už od dětství, ale teprve včera mi to tak nějak zapadlo. Chci pomáhat lidem. Zatím přesně nevím jak, ale určitou vizi už mám a moc se těším na svou cestu. Díky videu Davida Kirše 7 tajemství úspěchu na internetu na mailacademy.cz jsem se dozvěděla spoustu užitečných věcí, které zcela jistě využiju nejen ve svém profesním životě. Nejvíce mě zaujala informace o důležitosti získávání kontaktů, důvěry a o tom, jak funguje rozdíl mezi vyžádaným a nevyžádaným marketingem. Chci Davidovi poděkovat za možnost nechat se od něj inspirovat a něčemu se přiučit. Takže mi všichni držte palce, abych na své cestě směřovala tím správným směrem. Aktuálně plánuju zřídit si nějakou webovou stránku, zřejmě blog, a toto video bude zcela jistě prvním příspěvkem na mých stránkách. A pro mé přátelé a zvědavce své současné zaměstnání opouštět nehodlám. Aspoň zatím, vždyť už nyní pomáhám lidem. A ten můj sen? Vidím se v tom svém domečku se zahrádkou plnou bylinek, s komorou, kde budu mít schovány čaje, různé masti a další dobroty, které budu mít pro vás přichystané. S dveřmi otevřenými pro všechny, co budou potřebovat pomoc, ať už díky terapii, přátelskému popovídání, nebo vám třeba pomůžu vymalovat pokoj. Mějte prosluněné dny plné lásky a štěstí. A doufám, že se brzy uvidíme u mého dalšího videa. Mimochodem, věděli jste, že Paříž je jedno z mých nejzamilovanějších míst? Mějte se krásně. Pa!